Vizenova. Poslední volební místnosti v Rusku se uzavřely zhruba před 15:45. Podle prvních odhadů zvítězil vládní kandidát Dmitrij Medvěděv. Teď je připraven redaktor Českého rozhlasu 6, Libor Dvořák. Dobrý večer do Moskvy. Pane Dvořáku, proběhly podle vás volby regulérně a měl vůbec někdo šanci Medvěděvovi konkurovat? Tak vy to v tom pořadí, jak jste se ptal, Roji. Já bych řekl, že ten si kolega Marisa popsal už v tom předchozím odrazovém materiálu, co především se dá té kampaně učíst. Ona to ani kampaně nebyla a to, že se prezident ten stane právě Dmitrij Medvěděv, byl známý už od 13. prosince loňského roku, kdy prezident Putin současný byl Nobelovým cenou za politologii. V tuto chvíli skutečně hodně nikdo. Já bych ovšem se domníval a myslím si, že celkem oprávněně, že moc patrně... Čerti. Čerti. Hodně. Čertiasko. Tak už mi konečně paskavě dejte pokoj. Tak ono rozhoření to není, ale abych vám dal pokoj, tak to taky ne. Požadujte mi to založit.